Věděl jsem, že bys mě neopustil. Taky proč? Teď jsem nevěděl, co se stalo, jestli tě někdo vylákal, jestli tě někdo odtáhl, jestli ti někdo ubližuje. Dokonce jsem uvažoval o tom, že já půjdu na policii a oznámím to. Když mě našli tenkrát v té budce, na zemi, v pláči, ruce kolem, já jsem brečel, protože jsem si uvědomoval, že jsem tě ztratil. Že jsem tě nedokázal ochránit. Jsi neposlal ten dopis. Říkal jsem ti, že to nešlo. Musel přeci existovat nějaký způsob. Neexistoval.